Věděli jste, že existují léky, které každý den užívají miliony lidí starších 60 let, předepisované důvěryhodnými lékaři, vyzvedávané v lékárnách na recept a přesto mohou nést riziko, o kterém ví jen velmi málo lidí? Nemluvíme o podezřelých přípravcích ani o zakázaných látkách. Mluvíme o běžných tabletách, které možná právě teď leží na vašem nočním stolku nebo v kabelce. A to, co z tohoto tématu dělá tak naléhavou záležitost, je fakt, že problém se neobjeví hned. Nezabolí, neobtěžuje, nevaruje. Měsíce, někdy i roky, tělo tyto látky tiše vstřebává, zatímco člověk žije svůj život v přesvědčení, že se o své zdraví stará a přitom může nevědomky podporovat riziko, které se projeví až ve chvíli, kdy už je škoda napáchána. Studie zveřejněná v roce 2023 Evropským institutem farmakoonkologie, provedená na více než 47 000 účastníků starších 60 let po dobu 11 let, zjistila, že určité skupiny dlouhodobě užívaných léků byly spojeny se zvýšením pravděpodobnosti vzniku některých typů nádorů až o 38%, zejména v orgánech, jako jsou střeva, játra a močový měchýř. Tato studie byla v roce 2024 zopakována Stockholmskou univerzitou na jiném vzorku, tentokrát s 29 000 účastníky, a výsledky byly podobné. Dlouhodobé užívání některých typů tablet bez odpovídajícího sledování představuje rizikový faktor, který je v běžné medicínské praxi stále podceňován. Nejvíce znepokojující podle výzkumníků bylo to, že účastníci, u nichž se nádory rozvinuly, zřídka vykazovali příznaky v raných stádiích. Většina z nich problém odhalila až ve chvíli, kdy nemoc pokročila do složitější fáze léčby. Proto může být sledování tohoto videa až dokonce jedním z nejdůležitějších rozhodnutí, které pro své zdraví za mnoho let uděláte. Odhalím vám, které 3 skupiny léků jsou nejvíce problematické, vysvětlím, proč představují riziko, ukážu, co nejnovější vědecké poznatky říkají o mechanismech spojujících tyto tablety s rozvojem nádorů a hlavně vám ukážu, co můžete udělat hned teď, abyste se chránili, aniž byste museli přerušit léčbu, na které jste závislí. Existuje řešení a začíná informací. Než budeme pokračovat, napište do komentářů svůj věk a město, odkud nás sledujete. Čteme a odpovídáme na každý komentář. První skupinou léků, která musí být v této debatě zmíněna, jsou inhibitory protonové pumpy, běžně známé jako omeprazol, pantoprazol, esomeprazol a lansoprazol. Tyto názvy vám pravděpodobně zní povědomně. Patří mezi nejprodávanější léky na světě a v České republice jsou dlouhodobě mezi nejčastěji předepisovanými přípravky lidem starším 60 let. Používají se k léčbě refluxu, zánětu žaludku, žaludečních vředů a dalších zažívacích obtíží, které se s přibývajícím věkem objevují častěji. Mnoho lidí je užívá roky, každý den, aniž by si kdy položili otázku, zda tento zvyk nepřináší i jiná rizika než ta, kvůli nimž byly původně předepsány. A právě zde se skrývá nebezpečí, které věda v posledních letech začíná stále jasněji odhalovat. Tyto léky výrazně snižují produkci kyseliny chlorovodíkové v žaludku. Pokud trpíte refluxem nebo zánětem žaludku, přináší to rychlou úlevu. Problém je v tom, že žaludeční kyselina má v těle zásadní roli. Není tam náhodou, je klíčovou součástí obranného systému organismu. Likviduje škodlivé bakterie, které se do těla dostávají ústy, pomáhá vstřebávat důležité živiny, jako je vitamin B12, hořčík, železo a vápník, a udržuje rovnováhu střevní mikrobioty, tedy souboru bilionů mikroorganismů žijících ve střevech, které mají zásadní význam pro regulaci imunitního systému a ochranu před abnormálními buňkami. Když je tato kyselina potlačována měsíce nebo roky, celý tento systém se postupně vychyluje z rovnováhy. Navenek se to může dlouho neprojevovat,
ale uvnitř těla se vytváří prostředí stále příznivější pro růst abnormálních buněk. Výzkum z roku 2024, který provedla Kodaňská univerzita, sledoval 18 400 pacientů užívajících inhibitory protonové pumpy nepřetržitě déle než 2 roky. Zjistilo se, že u těchto pacientů byla o 29% vyšší incidence rakoviny žaludku ve srovnání s kontrolní skupinou, která podstupovala jinou léčbu stejných zažívacích obtíží. Výzkumníci zaznamenali, že dlouhodobé potlačení žaludeční kyseliny vedlo k jevu nazývanému hypergastrinémie, tedy k nadměrnému zvýšení hormonu gastrinu v krvi. Tento hormon při dlouhodobě zvýšených hladinách podporuje množení buněk žaludeční a střevní sliznice. A právě tato zvýšená buněčná aktivita může časem uniknout přirozené kontrole organismu a přerůst v maligní proces. Navíc změny střevní mikrobioty způsobené snížením kyselosti podporují růst bakterií, jako je Helicobacter pylori, v prostředí, které by pro ni za normálních okolností bylo nepříznivé. A právě tato bakterie patří mezi nejvýznamnější známé rizikové faktory rakoviny žaludku. Co můžete dělat, pokud tyto léky užíváte dlouhodobě? V první řadě je nikdy nevysazujte sami bez konzultace s lékařem, protože by mohlo dojít k nepříjemnému návratovému efektu. Důležité je promluvit si se svým lékařem o možnosti přehodnocení dávky a o tom, zda je pokračování léčby stále nezbytné. Mnoho pacientů tyto léky užívá setrvačností, protože byly předepsány před lety kvůli stavu, který už dnes nemusí být aktuální. Stojí také za zvážení, zda změny ve stravování, úprava tělesné hmotnosti nebo načasování jídel nemohou zmírnit příznaky natolik, aby bylo možné dávku postupně snížit. Současně mohou pravidelná endoskopická vyšetření a sledování zánětlivých markerů v krvi pomoci kontrolovat stav žaludeční sliznice. Je to rozhovor, kterému se mnozí vyhýbají, protože působí složitě, ale v dlouhodobém horizontu může mít zásadní. Pokud vám tento obsah dává smysl, zvažte odběr kanálu ještě teď. Stačí kliknout na tlačítko pod videem. Každý týden přinášíme informace založené na nejnovějších vědeckých poznatcích, vysvětlené srozumitelně a prakticky, aby mohly skutečně ovlivnit vaše zdraví i zdraví vašich blízkých. Přihlaste se k odběru a zapněte upozornění, abyste nepřišli o žádné nové video. To nás přivádí k druhé skupině léků, která si zaslouží zvláštní pozornost, a tato oblast je ještě citlivější, protože souvisí s něčím, co postihuje téměř polovinu lidí starších 60 let v České republice. Vysoký krevní tlak. Mluvíme o diuretikách, zejména o thiazidových přípravcích, jako je hydrochlorothiazid a chlortalidon, které jsou velmi často předepisovány ke kontrole hypertenze a ke snížení otoků. Jsou účinné v tom, k čemu byly vyvinuty, ale nesou s sebou vedlejší účinek, o němž mnozí praktičtí lékaři nemají ve zvyku své pacienty dlouhodobě a jasně informovat. Mechanismus, kterým mohou thiazidová diuretika zvyšovat riziko některých nádorů, souvisí především s fotosenzitivitou a s dlouhodobou nerovnováhou elektrolytů. V případě fotosenzitivity tyto léky výrazně zvyšují citlivost kůže na ultrafialové záření. Studie ukazují, že lidé, kteří užívají thiazidy déle než 5 let, mají podstatně vyšší riziko vzniku spinocelulárního karcinomu a v některých případech i melanomu, zejména v oblastech těla pravidelně vystavených slunečnímu záření. I když Česká republika nemá podnebí, jako jižní Evropa, dlouhodobý pobyt na slunci během letních měsíců nebo při práci venku riziko zvyšuje. Analýza provedená v roce 2023 Karolinským institutem ve Švédsku na základě údajů více než 80 000 pacientů s hypertenzí ukázala, že dlouhodobé užívání hydrochlorothiazidu bylo spojeno se zvýšením rizika nemelanomových kožních nádorů až o 44% ve srovnání s jinými antihypertenzivy,
která tento fotosenzibilizační účinek nemají. Riziko se však netýká pouze kůže. Nerovnováha elektrolytů způsobená dlouhodobým užíváním těchto látek, zejména snížení hladiny draslíku v krvi, jev označovaný jako hypokalémie, byla spojena se změnami buněčných funkcí, které vytvářejí příznivější podmínky pro vznik mutací. Draslík hraje zásadní roli v regulaci elektrického potenciálu buněčných membrán. Pokud jsou jeho hladiny chronicky nízké, buňky fungují méně stabilně a jsou náchylnější k chybám při replikaci deoxyribonukleové kyseliny. Metaanalýza zveřejněná v roce 2024 v odborném časopise zaměřeném na hypertenzi a onkologii, která zahrnovala data ze 23 nezávislých studií, dospěla k závěru, že pacienti léčení thiazidy déle než 7 let vykazovali statisticky významně vyšší výskyt nádoru ledvin a močového měchýře ve srovnání se skupinami léčenými jinými třídami antihypertenziv. Co s těmito informacemi dělat, aniž byste propadli panice? Nejzásadnější je uvědomit si, že existují i jiné možnosti léčby vysokého krevního tlaku a že otevřený rozhovor s kardiologem nebo praktickým lékařem o alternativách je naprosto legitimní. Pokud užíváte thiazidy a často se vystavujete slunci, každodenní používání opalovacího krému i v zamračených dnech je jednoduchý krok, který může výrazně snížit riziko poškození kůže. Pravidelné kontroly u dermatologa se doporučují zejména lidem, kteří tyto léky užívají déle než 3 roky. A hladiny elektrolytů v krvi, zejména draslíku a sodíku, by měly být sledovány pravidelně, ne pouze jednou ročně, ale ideálně každého půl roku, aby bylo možné případnou nerovnováhu zachytit a upravit včas. Než přejdeme ke třetí a možná nejpřekvapivější položce tohoto seznamu, chci vám položit jednoduchou otázku. A odpovězte si na ní upřímně. Užíváte některý z těchto léků a někdy jste se svého lékaře zeptali, jak dlouho je skutečně nutné v léčbě pokračovat? Tato otázka je překvapivě vzácná. Ne proto, že by lidé byli nedbalí, ale proto, že je k ní nikdo nevede. Napište do komentářů větu. Tento lék užívám už. Nemusíte uvádět název přípravku, pokud nechcete. Stačí napsat, kolik let už nějaký lék užíváte pravidelně. Uvidíte, že v tom nejste sami. Tento prostor je bezpečný pro sdílení zkušeností. Každý komentář čtu, každý jeden. Pokud vám tento obsah připadá užitečný, dejte videu označení, že se vám líbí, aby se tyto informace dostaly k dalším lidem. A přihlaste se k odběru kanálu, abyste nepřišli o další videa zaměřená na zdraví a dlouhověkost. Každý týden přinášíme nové poznatky podložené aktuální vědou. Existuje ještě třetí skupina léků na tomto seznamu a možná je ze všech nejméně očekávaná, protože spojitost s rizikem nádorů se zkoumala po desetiletí, než jí byla věnována odpovídající pozornost. Mluvíme o benzodiazepinech, tedy o lécích proti úzkosti a na podporu spánku, které jsou často předepisovány starším lidem. Názvy jako diazepam, alprazolam, klonazepam, lorazepam a zolpidem jsou součástí každodenní reality značné části populace starší 60 let v České republice. Používají se k léčbě úzkosti, nespavosti, třesu, panických atak a dalších obtíží, které mohou doprovázet stárnutí, ztráty blízkých, osamělost i změny životního rytmu. Přinášejí skutečnou a rychlou úlevu. A právě proto je mnoho lidí užívá celé roky bez většího přemýšlení. Problém spočívá v tom, že benzodiazepiny působí přímo na centrální nervový systém a ovlivňují receptory neurotransmiteru gamma-aminomáselné kyseliny, která je hlavním inhibičním mediátorem mozku. Pokud je tento systém dlouhodobě uměle modulován, mozek se strukturálně přizpůsobuje způsobem, který přesahuje původní terapeutický záměr. Jedním z méně diskutovaných důsledků těchto adaptací je oslabení přirozených mechanismů imunitního dohledu. To jsou procesy,
kterými imunitní systém rozpoznává a likviduje abnormální buňky dříve, než se začnou nekontrolovaně množit a vytvářet nádory. Studie z roku 2023, provedená univerzitou v Ósace, která sledovala 14 700 pacientů starších 65 let užívajících benzodiazepiny déle než 5 let, zjistila zvýšení výskytu nádorů centrálního nervového systému a slinivky břišní o 31% ve srovnání se skupinou, která řešila stejné obtíže nefarmakologickými postupy nebo jinými třídami léků. Neurologické riziko se však neomezuje pouze na vznik nádorů. Nejnovější výzkumy se zaměřují na souvislost mezi dlouhodobým užíváním benzodiazepinů a hromaděním beta-amyloidových proteinů v mozku, tedy přesně těch proteinů, které jsou spojovány s rozvojem Alzheimerovy choroby. Studie zveřejněná v roce 2024 Centrem pro neurovědy v Montrealu, která sledovala 22 000 účastníků po dobu 12 let, dospěla k závěru, že lidé užívající benzodiazepiny déle než 3 roky měli o 40% vyšší pravděpodobnost, že jim bude v následujících letech diagnostikována demence, ve srovnání s těmi, kteří je nikdy neužívali nebo je užívali pouze krátkodobě. Navrhovaný mechanismus spočívá v narušení procesu noční očisty mozku, ke které dochází během hlubokého spánku. Tento proces, známý jako glymfatický systém, je zodpovědný za odstraňování toxinů a škodlivých proteinů z mozkové tkáně. Pokud je přirozený spánek nahrazen chemicky navozeným spánkem pod vlivem benzodiazepinů, dochází k omezení tohoto očistného procesu a toxické látky se postupně hromadí. Co dělat s těmito informacemi, pokud tyto léky užíváte? Především je důležité vědět, že vysazení benzodiazepinů nesmí být náhlé, protože může vyvolat závažné abstinenční příznaky. Vždy je nutný lékařský dohled. Rozhovor o možnosti postupného snižování dávky je však zcela legitimní a v mnoha případech i žádoucí. Metody jako kognitivně behaviorální terapie pro nespavost, meditace, pravidelný pohyb, kontrola večerního osvětlení a správná spánková hygiena mají prokazatelnou účinnost při řešení stejných obtíží, které benzodiazepiny tlumí, ale bez rizik spojených s dlouhodobým užíváním. U osob starších 60 let, které tyto léky užívají déle než 2 roky, se doporučují také pravidelné zobrazovací vyšetření mozku a kognitivní testování. A nyní se dostáváme k části, kterou považuji za nejzásadnější a zároveň nejvíce nadějnou z celého videa. Nejde o 4. lék. Jde o společný jmenovatel všech 3 skupin, o kterých jsme mluvili. A možná právě zde leží klíč ke snížení jejich rizik. Tím klíčem je zdraví mitochondrií. Pokud vám tento pojem zní příliš odborně, zůstaňte se mnou. Vysvětlím ho jednoduše a srozumitelně. Mitochondrie jsou drobné struktury přítomné téměř ve všech buňkách vašeho těla. Jsou zodpovědné za výrobu energie, kterou každá buňka potřebuje ke své činnosti. Představte si je jako malé elektrárny, které pohánějí vše, od neuronů v mozku přes buňky střevní sliznice až po srdce a ledviny. Věda během posledních 2 desetiletí zjistila, že dysfunkční mitochondrie, tedy mitochondrie, které nedokážou efektivně produkovat energii kvůli oxidačnímu stresu, chronickému zánětu nebo nedostatku klíčových živin, vytvářejí ideální prostředí pro vznik nádorových buněk. Buňky, které nezískávají energii běžnou cestou, začínají využívat alternativní metabolické dráhy. Tato změna energetického metabolismu je jedním z charakteristických znaků nádorových buněk, popsaným již německým vědcem Ottem Warburgem v roce 1924 a potvrzeným stovkami dalších studií. Proč je to pro toto video tak důležité? Protože všechny 3 skupiny léků, o nichž jsme hovořili, tedy inhibitory protonové pumpy, thiazidová diuretika a benzodiazepiny, mají při dlouhodobém užívání doložený negativní vliv na mitochondriální funkci.
Inhibitory protonové pumpy zasahují do energetické produkce mitochondrií v buňkách žaludeční sliznice. Thiazidová diuretika narušují iontovou rovnováhu nezbytnou pro správnou činnost mitochondrií. A benzodiazepiny omezují hluboký spánek, což je období nejintenzivnější mitochondriální obnovy v celém organismu. Tato souvislost vysvětluje, proč se riziko neprojevuje okamžitě a proč se první roky užívání mohou zdát bezproblémové. Mitochondrie disponují určitou rezervní kapacitou, která se však postupně vyčerpává. A když systém skutečně začne selhávat, viditelné příznaky se objeví až příliš pozdě. Mimořádná studie zveřejněná v roce 2024 Curyšskou univerzitou sledovala 8900 pacientů, kteří současně užívali alespoň 2 ze 3 zmíněných typů léků po dobu delší než 5 let. Výzkumníci testovali podpůrný mitochondriální protokol, který kombinoval mírnou aerobní aktivitu, lehké kalorické omezení, suplementaci koenzymem Q10, hořčíkem a vitamínem D a každodenní ranní vystavení slunečnímu světlu. Po 24 měsících sledování došlo v intervenční skupině k průměrnému poklesu zánětlivých markerů v krvi o 41%, k zlepšení kognitivních funkcí o 27% ve standardizovaných testech. A výskyt nových onkologických diagnóz byl o 53% nižší než u skupiny, která pokračovala pouze v medikaci bez dalších opatření. Těchto 53% představuje nejvýraznější výsledek celé studie a nebylo dosaženo vysazením léků, ale podporou přirozených obranných mechanismů těla. Co to znamená pro vás v praxi? Znamená to, že existují konkrétní kroky, které můžete začít dělat hned, bez ohledu na to, jaké léky aktuálně užíváte. Aerobní pohyb střední intenzity, například svižná chůze trvající 30 minut denně, při níž jste lehce zadýchaní, patří mezi nejlépe prozkoumané zásahy pro podporu mitochondriální funkce a snížení systémového zánětu. Ranní pobyt na denním světle během 1. hodiny po východu slunce pomáhá synchronizovat cirkadiální rytmus a přirozeně zlepšuje kvalitu hlubokého spánku, tedy období nejintenzivnější buněčné regenerace. Koenzym Q10, antioxidant, jehož produkce s věkem a při užívání některých léků výrazně klesá, lze doplnit prostřednictvím stravy, například konzumací sardinek, jater, libového červeného masa nebo špenátu, případně formou doplňků stravy vždy po konzultaci s lékařem. Hořčík, obsažený v dýňových semínkách, ořeších, tmavě zelené listové zelenině a hořké čokoládě s obsahem kakaa vyšším než 70%, je nezbytný pro více než 300 enzymatických reakcí v těle, včetně těch, které probíhají v mitochondriích. A vitamin D, získávaný především přiměřeným pobytem na slunci, hraje zásadní roli v regulaci imunitního systému. A dnes je považován za jeden z klíčových přirozených mechanismů ochrany proti vzniku nádorů. Nic z toho, o čem jsme mluvili, není zázračný lék. Není to slib, že už nikdy neonemocníte. Je to soubor strategií postavených na pevných vědeckých základech, které mohou výrazně naklonit pomyslné váhy ve váš prospěch. A když se spojí s pravidelným lékařským dohledem a vyšetřeními odpovídajícími vašemu věku, vytvářejí nejsilnější ochranný štít, jaký dnes medicína proti těmto tichým rizikům nabízí. Během tohoto videa jsme prošli cestu, kterou se mnoho lidí obává vůbec otevřít. Cestu, na níž si dovolíme zpochybnit farmakologické návyky, jež považujeme za bezpečné jen proto, že je předepsal lékař, kterému důvěřujeme. Ukázali jsme si, že inhibitory protonové pumpy, pokud jsou užívány bez pravidelného přehodnocení, mohou narušit střevní mikrobiotu a zvýšit hladinu gastrinu způsobem, který zvyšuje riziko nádorů žaludku. Viděli jsme, že thiazidová diuretika, zejména při častém pobytu na slunci během českých letních měsíců, jsou spojena s rizikem kožních nádorů a nádorů močových cest, jimž lze předcházet ochranou
a systematickým sledováním. A také jsme si vysvětlili, že benzodiazepiny kromě onkologického rizika narušují přirozený proces noční očisty mozku, který nás chrání před Alzheimerovou chorobou a dalšími formami demence. Ale možná ještě důležitější než samotná rizika je to, že jsme našli společného jmenovatele. Tím je zdraví mitochondrií. Péče o mitochondriální funkci prostřednictvím pravidelného pohybu, kvalitního spánku, vyvážené výživy a cílené suplementace pod lékařským dohledem patří k nejúčinnějším krokům, které může každý člověk podniknout pro podporu dlouhověkosti a ochranu svého organismu. A teď je řada na vás. Který z těchto kroků začnete uplatňovat jako první? Napište nám to do komentářů. A pokud znáte někoho, komu by tyto informace mohly pomoci, sdílejte toto video dál. Možná právě tím pomůžete ochránit zdraví mozku někoho, na kom vám záleží. Děkujeme, že jste sledovali až do konce.